Takže zdravím lidi, my vás vítáme u takového krátkého Annihilationu. Ano, Annihilation. Ano, Annihilation. A my teda tady nějaký týpek. My teda máme jméno Chain Helmet, máme lidi šípy. Co kdybys mě představil? Cože? Jo, a Co kdybys mě představil? je to se mnou ještě Peto. Pojď semka dolů, musím nahoru. To je lepší. No a my tady teď budeme dělat nějaké kraviny. No, spíš zhánit věci lidi. No, to je lepší. Počkej. Vůbec ne! Já jsem týpek, který něco. Borec. Pojď. Jo, mobilák. Excalibur. Jinak mě nechceš si tady postavit nějakou věž a snipit? To nás nesnajpuje zase ze zadu. Ne, tak já to jdu ale ne, ze zadu bychom to měli kryté. Já jdu pro bloky. No ano, 4 červené. Hej, zautočíme na červené. Spíš blue má jenom 4. Ne, 4 hráče má červení a měli jsme dobít. Tak 5, no. Nechápu, jak tam můžu připojit, ale dobrý. Kámo, když se úplně ubírají hungerbary. Já jdu na dřevo a tu věž jdu stavět. Já jdu trochu pobít toho červeného. Já jdu na kamen. Co? Zelený! Help! Já jsem to četl. Já jdu tam. My strange my full dia nebo full iron. Iron. Jo, tak kámo, já jdu radši na dia. Ale já jdu za tebou. Jasně, zastav si to tady. To není lepší nápad. Jinak teda, teďka by měl vycházet Annihilation první, co jsme natáčeli včera. Trochu jsem říkal, že to bude livestreamu, ale nebude. Ano, nebude. Tak budeme dělat jenom takové malé blbosti, ty seš kde? Těžím dřevo. Jo, když tak si dej trochu blíž mikrofon. Ok, já se přesunu víc k tomu. Ještě víc. Tak, teď je to lepší? Cože? Je to lepší? Jo, jo. Ještě natěžím pár melónů a jdeme radši. Na tom dřevu, když těžíš, takže třeba 2 bloky od sebe a nemusí ti spadnout jakože do inventáře, nespadne na zem, ale hnedka jde k tobě. No však jo. My asi půjdeme na dia, ne? Běž ty, já chci spíš tu věž, aby jsme měli. No jako, to mi se včera já jdu do středu. No tak jo. Ty taky. Ne, já nechci chcípnout s tím lukem. No, tak teda. A menší nějakou, a bylo to menší. Na větší, prosím. No, to říkám, to dělá to video. Teď máme přesně 54% nahrání. Tak. No, ještě věc. Máme nějaký odběr na tom Annihilationu minulým. Cože? Máme vůbec nějaký odběr na tom Annihilationu minulým? Ne, tak teď se to teprve nahrává. Modří útočují na greeny. Jsme mohli tady trochu zabít. Hele, týpek, který je sám. No tak není sám. No, týpek. Rychle, pryč. Pryč, je tady poléno. Co jsi řekl? Ty jsi řekl ty vodo.
To je jedno. Ty dobrý čeština. Jo, dobrý čeština. Kde se enchantuje, kámo? U Nexusu. Nik, Jdeš dolů. enchant. Týpka tady zabíjí, ne? To je můj týpek. Ty krásu. Čorka. Křičí. Co? Já mám full iron. Možná i pro tebe. Nice. Co se mám enchantnout? Louk nebo meč? Tak jako zkus meč. Protože mečem bojuješ. Smite 1 meč. No, tak to A ne, já nejsem... A mám pro tebe Iron Chest, Iron Helmet, potom mám 2 krompáče, 1 Iron Sword a Chain Bottle. Počkej, kde jsou bůčka? Naproti mám, okay. Jo, tak ty zničíme, ne, ale to je to týkat na látek. Já mám přesně 3 staky dřeva. Dostavit... Iron Chest. Ej, nech mě ho ty blbě, co mě to zabere ještě. A neměla chce mě jít na policii. A tam jsme na středu. Ten týpek tam má taky malý hápek. Oh, kde je? Tady je. Oh, jo, myslel si, že vyhrám. Aha. Ej, počkej, jsem něco ještě. Mám pro tebe, myslím, že Iron. Ty krásy, tradicí. Jo, mám Když pro tak tebe věcí, že- pojď na střed. Možná, že víš, kde je střed. Protože mám úplně luxusní meč, mám šatné sedíčku pro tebe. Tady nějaká čistá? Nevím co. Počkej, počkej. Já se zavakal. A jo, já si musím doplnit hápka. Tak. Ej, my jsme vyhráli! Už brzo. No, takže já se můžu zabít. Tady startuju, no tak to ještě chvilku počkám. Ne, já už se zabil. Tady snajpy modré. To je blbě, co on si myslí, že tam je nějaký invis. Hej, Griňák! Tak já myslím. Tak ten mě třeba hodně ubral. On je týpáků. Jo, vyhráli jsme kníží. Jo, kolik máme gemů? Dobrá hra. Tak si Google, já padám. What the fuck? Dobrý, takže teď můžeme jít na... Skyward. Jdeme jedničku. A ne, tam je blbá mapa. Do čeho? Na jedničku pojď, jdem do... Redek. Počkej, tam ještě nepojď. Co připravil? Jseš... Já už jsem v redku, dělej, pojď do redka. Jo, to je ta mapa, tu znám. Jo, to je ta stejná, aha. Kenyon, jo, jsem za tebou. A jdu hned do středu. Jdem do středu. OK. A kolik bychom dali ještě her? Ještě tak, no tohle byla asi poslední hra, ne? Protože Annihilation trvá dlouho. My jsme si nevzali ani jídlo, kámo. Neřeš. Kámo, já si asi oblíbím červenou, protože mi se strašně líbí teďka. Hituju ty kaktusy? Nehituju. Možná příště, další dílu. Když jsme točili Skywars. No, třeba bychom mohli natočit Skywars. A nebo jestli by to zjistil. No, mluv. Já teda oficiálně budu natáčet. Hej, čum! Jo, to je náš. Jo, Bravington, to je na hobby. Kecám. Já si to pouštěte, ale je to na hobby, když nemáš vůbec žádnou věci. Ale já teď najdu věc.
že já budu natáčet survival, ty krásy tady věci mám Iron Sword. Jsem skoro full Iron, nerovně. Že budu natáčet survival teda sám, překvapivě. Ty jsi kde? Běží na spawn, aby jsme tam měli ten, víš co. Jo, tak to můžeš klidně schovat, ale já jsem ve středu, protože já jsem... Já to schovám sexusu, nexusu. Ne, schovej si to do Enderportu, vždycky je lepší. Proč, já to položím. Ale to ti potom ty zeberou, to bych radši nedělal. Ale však já to schovám, fikaně. Jo, ale u Nexusu nemůžeš dávat věci, víš. A furt. Jo, tak to vezmu tohle. Takže ještě zkusím vzít. Víš tak, mám pro tebe helmu a chestplate iron a meč iron. Já si jdu těžit dia. Tohle šánci nenajdu. What the fuck? Co je? Cože? Ne. Co je? A jo, já stavím blízko Nexus. Nematný se nic. Můžeš si to vlastně. A mám to schované. Ne, tady jak budou si... Leď pryč. Já jdu kilovat, ať máme gemy. Ty krousu těch modrých tam je hodně. Ne, please, nech mě. Vejď. Ne, nematný se please. Ne, prosím, nechte mě. A jo, tak jak tu si tě hitujou. Ty krásu. Prostě to mám chcípný. Chcípni nebo chcípnu? Já jsem teď mám chcípný. Ty, ale... Tam dole. No, co to tady? Hej, tam dole je full dia. Já jdu pro dia. Ještě to nějak nebudu. Já tam pro tebe. Já už tam jsem super. A tady jsou čestečky, tak to jo, jdeme čorovat. Super. Kde seš? Na středu? Jo. Jo, tak počkej, já ti tady dám pár věcí teda. Hej, pojď za mnou, já tady skáču. Dejte... Skáču a žeru. Dej za tebe. Tady je věcí, co mám vzít? Iron Boots. Víte. Ber na šípí. Ještě potřebujeme. Takže ten styl nemáme. Hej, pojď za mnou. Pojď na ten most, teď tam dám věci. Pojď. Ty máš ty stejné věci jako já. Pojď ještě. Jo, tady máš ještě potom melony, jo. Balón. Melony. Já mám jeden číp. Jo, tak jsem ti hodil. Já si jdu natěžit dia. Typku, to bude můj dia. A mám dia, mám druhý dia. Druhý. Počkej, ty máš Iron Crew. No. Jsem našel. No spíš zabil, ne? No, spíš takhle, no, jsem zabil tam. Už vím. Hej, oni to mají tady naši dobře obrnění. Jo, jsme nejlepší. Kam to se tak? Krásu, tam to se stavím. Čum, já jsem tady na té věži. Čus. A nelagl se na video už. Ne, video máš 60%. Dobře, takže dneska by mělo ještě možná být. Ne, laguj se. No, jako docela dobré lagy. Ej bacha, jo, jsou tam modří, nechuj tam hned. Jdu ti na helpa.
Jo, jedeme dole. Oh! Neskač. Jo, je dole. Pryč, mazej, pryč. Dobře mi. No, tady máš, tak já jsem dolů věci. Kde seš? Tady, pojď za mnou, dívej. Tak to zebral zase. Ale má pro tebe 4 Jsem na to. železa a mám docela let. Já to kašli, nech si to. Já mám to. Hej, Kam? pojď, Mě na- zapálil spektrum. hej, pojď k modrým na střed. Tam nás je úplně hodně. Tam ty střílí lidi. Modrým na střed. Modrým, no, tam stavím něco. Já jedu rašnout, já na to kašlu. Ne, Já jdu, to já- necháme využít. Pojď semka, hej, pojď za mnou. Já mám 41 gemů, zabil jsem jednoho hráče. Já mám 64, pojď za mnou. No. Tady je taková cestička dolů. Já jedu rašovat. Ne, tak dolů, hej, tady je cestička. Však já on vím. Pojď dolů, tam jsou fuldy a tam je zmlátíme. Ty krávo, to můžeme se Počkej. Nelaguj se, ti říkám, sakra. Hej, pojď semka. Tady udělat cestičku. To jsou taky. Tam nechoď, jsou tam fuldy a. Pojď za mnou. Pojď semka, pojď. Já jdu kopat tady. Oj, tam jich je hodně. Jsi za mnou? Sakra. Já skáču za těma furt. Hej, ty nezmlátíš, jsou tam 5 jich tam je. No tak pojď se mnou, dělej. Já bych rád, ale se bojím, že o tom mluví. Počkej, už tam jdu. Hej, bacha, už jsem tady. Hej, skovej se shiftní a prokopej se dál. Prokopej se trochu dozadu. Jistě nevšimnej. No, dobrý. Ježíš, už si nevšiml jeden, já jdu k tobě, jo. Zdarek se sebe do tebe. Uni. Hej, počkej, ne, ještě nechoď. Bude zmlátit toho jednoho tam, jo. Počkej, to dělám něco ničím. Docela mám bogu, ale nebudu. Hej, skočíme na ně. To je blbě, ten tam pak skočí. Bacha, za tebou jde ještě jeden Iron. Zdrhej pryč. Padej. Ne! Já měl samý enchantovaný Iron Swordy. Nevadí. Jdeme znovu. Já si udělám aspoň kamenný sword. Ježišmarja. What the fuck, ne, to nechci. Jo, obsazujem trochu modrý. To jsou to budou lagy na tom budu. A já hořím! Mě zapálil. Takže jsme zpět, pardon, mě se to laguje, no ale to už teďko jedno. Já se s váma loučím a u dalšího videa zdarec.